Čau, tak zdravím z Manu teďka zase po nějaký době a dneska měl být závod superbajků první. Motorka je připravená, nový gumy, všechno, ale kvůli počasí a hlavně kvůli, teda jenom kvůli tomu, že fouká, ale taky kvůli tomu, že se stala tady jako zvláštní nehoda, že spadla helikoptéra. Bohužel blízko trati a celý den se to nějak vyšetřuje, takže bohužel to je všechno odvolaný na zítřek a potom ještě přeložený závody site na pondělí. No a my jsme teda připravení, dneska budeme jako relaxovat, motorky zdá se fungují, včera teda byla smůla, že mi prasknul řetěz dobře rozjetým kole, ale doufám, že už tu smůlu jsem si teď jako vybral. A že to bude teď všechno fungovat, protože už je na té motorce vyměněný snad což to. A už to bude dobrý, no. Tím, že jsem na tom moc neodjel, tak si na to pořád říkám, ale myslím si, že to bude dobrý. Šest kol bude pěkná rychta, ale snad to zvládneme. Na šestce je to docela v pohodě. Když včera se mi povedl pěkný kuriozní skok. To jsme se tě chtěli zeptat právě, jako jo, co teda se tam dělo, jsi s tím strašně populární teďka. No, to je mi jasný, protože vždycky jsem to tam dal docela v pohodě, to nikdo neviděl, ale teď jsem zkusil trošku jinou stopu a trošku mi jsem to neodhadl na brzdy, takže jsem řešil těsně před nájezdem brzdy, ale tam se musí trošičku vrknout s plynem, aby to právě odlítlo dobře, ta motorka, a to jsem neudělal, takže jsem přistál na předek. Vypadalo to na těch fotkách hrůzo strašně, ale naštěstí to byl takový mžik, že a hned se to srovnalo, že vlastně jako v pohodě se mohl pokračovat. Ale jinak šestka fakt jí dobře, myslím na to, jak je vytuněná, tak jako no, vlastně není to úplně totální supersport, takže si myslím, že to letí hezky. A uvidíme pak v závodě supersportu, no, jak se to bude vyvíjet, ale vlastně výsledky ani pořádně jako jsem nesledoval, spíš jenom jsem tak jako registroval nějaké svoje časy a mělo by to být takový, že si to snad užijem, že to bude fajn. Ale je to počasí, no, protože to teda tady je teďka bláznivý. Tak uvidíme zítra ve 3 hodiny našeho času závod. Tak díky a hodně štěstí. Pro studio Haga, klasicky.